Dobrý den. V dnešním díle si představíme novinku od VAR, kterou je puška vraží 9 mm s uzamčeným závěrem na zásobníky Glock. Čím se zbraň odlišuje od běžných VAR, případně od VAR vraží 9 mm? Je to tím, že zbraň je kompletně nová. Prakticky tady už není příliš věcí, které by byly extrémně zaměnitelné s běžnou řadou, protože je tady zcela unikátní horní rám, zcela unikátní spodní rám, zcela unikátní závěrový mechanismus a v podstatě zcela unikátní hlaveň. Zaměnitelné zůstávají samozřejmě předpažbí, běžné věci AR-15, jako je pistolovka, pažba, trubka, natahovací páka, pojistky, spoušťáky a tak dále. Tou největší změnou na první pohled je rozhodně ten spodní rám, nebo respektive ta zásobníková šachta, která je na zásobníky typu Glock, kdy pokud se podíváme na ten standardní rám, tak je tam v podstatě jinak designově řešeno zakončení té šachty, kdy u té standardní 2 trojky nebo té staré devítky je ta spodní hrana v podstatě navazuje na hranu toho lučíku, to znamená je zešikmena směrem dopředu nahoru, zatímco tady je ta hrana zlomená od toho lučíku a je zešikmená směrem dopředu dolů. Je to kvůli tomu, že ty zásobníky se tam vkládají pod drobným úhlem, takže ten zásobník není kolmo na hlaveň, tak jak je tomu u klasické řady AR-15, kdy v podstatě ty zásobníky typu SMC pro tu devítku se tam vkládaly kolmo na hlaveň, tak tady se vkládají pod drobným úhlem směrem zezadu. Ale ten pohyb je samozřejmě rovně. Pokud ještě zůstaneme u té zásobníkové šachty, tak je tady úplně originální systém vypouštění toho zásobníku, který je plně oboustranný, jak pro praváka, tak pro leváka, prakticky ve stejném místě. A ten mechanismus je tady originálně patentován, který spočívá v tom, že je tady v podstatě taková přepákovaná tyčinka, která prochází tady bokem toho rámu, která odsouvá tady vepředu, tady jsou takový dvířka, odsouvá takovou odpruženou západku, která zapadá právě v té přední části do toho vybrání v tom zásobníku. To znamená, tahle zásobníková šachta umí pojmout jak zásobníky typu Glock nejnovější generace, to znamená 4. a 5., které mají to oboustranné vypouštění, ale umí pojmout i klasicky staré gen 3 zásobníky, které mají jenom to jednostranné vypouštění. Přitom ta zbraň prostě nabízí plně oboustranné ovládání toho hmatníku vypouštění zásobníku. Ústí té zásobníkové šachty je hodně rozšířené, to znamená, ty zásobníky se tam strašně snadno vkládají. Je tam v podstatě už z výroby tak řečený Magwell nebo ten trichtýř, který je plně dostačující pro rychlé přebíjení té zbraně, jak v tom služebním, tak na tom sportovním poli. Co se týče toho vrchu té zbraně, tak tam je na první pohled jasně viditelná změna ve velikosti toho výhozního okénka. Když si vezmeme jakoukoliv 223, případně tu starou devítku, tak je tady dlouhé, velké výhozní okénko, zatímco u té nové verze je výrazně kratší. Ten rám je opravdu přizpůsoben výhradně pro použití toho náboje 9 mm Luger. Podíváme se na rozborku zbraně, která probíhá naprosto standardně, to znamená vytlačíme čepy, rozdělíme rámy na dvě poloviny. A nejprve se povinujeme té spodní části, kterou bych rozdělil na, řekněme, dva úseky. Ten zadní úsek počínaje záchytem závěru dozadu, je naprosto totožný s běžnou AR-15 nebo s běžnou VAR. To znamená, je tady standardní spouštěvý mechanismus pro AR-15, je tady standardní buffer tube se standardním bufferem, pojistkami
a ovládacími prvky jak té střelecké pohotovosti, která je tady konkrétně teda oboustranná, tak právě vypouštění toho zásobníku. A ta největší změna, co je tady úplně jinak, je právě od této části, od toho záchytu závěru směrem dopředu. A to je ta popisovaná zásobníková šachta, která je na konci, nebo tady v té horní části, zakončena pevným vyhazovačem. A tady v té přední části je zakončena přepákováním té střelecké pohotovosti. Protože zásobníky typu Glock mají to ovládání té střelecké pohotovosti v té přední části. Ten podavač je zvedá v přední části, nikoli v zadní části, což je typické pro pušky. Tak bylo nutné tady udělat to přepákování, tak aby ty standardní zásobníky byly právě schopny ovládat tu střeleckou pohotovost. Zároveň ten vyhazovač nábojnic nám slouží jako doraz toho zásobníku, to znamená, není možné ten zásobník tam přerazit hlouběji. Je opravdu jako mechanicky doražen o tady konturu toho vyhazovače nábojnic. Pokud se podíváme na tu horní část zbraně, tak řekněme, že od této linie toho rozdělení rámu a předpažbí je to od předpažbí dopředu stejné, jak známe z AR-15 nebo z VHR, to znamená, je tam běžné předpažbí VHR, je tam volně plovoucí hlaveň po celé své délce, není tady žádný plynový nebo pístový mechanismus, to znamená, když standardně demontujeme předpažbí, tak se nám obnaží jenom čistá hlaveň. Jak jsem už zmiňoval v jiném videu, tak nově jsou zbraně VHR standardně osazovány ústěvými zařízeními, ať už je to tlumič plamene nebo kompenzátor. Všechny mají tady ten systém Trilog, který potom slouží pro rychlomontáž tlumiče hluku. Teď to nejdůležitější na zbrani a tím je ten samotný závěrový mechanismus a ten horní rám. To znamená, pokud si vysuneme ze zbraně závěr, vytáhneme standardně natahovací páku, tak nám zůstává ten rám, který je ve spoustě detailů shodný s běžnou AR-15, to znamená, lze tam používat běžné natahovací páky pro jakoukoliv AR-15. Ty vnitřní plochy jsou víceméně velmi podobné, nicméně je tu několik rozdílů a tím je právě to malinké výhozní okýnko, které je uspůsobeno té ráži 9 mm a hlavně tady v tom odražiči nábojnic je vložena jedna funkční součást. Ona je tady vidět z té přední plochy a je to právě uzamykací kulisa. Je to ocelový díl, který je vložený tady do toho bloku toho horního rámu a tady v té vnitřní ploše, tady má takové vibrání, do kterého se nám uzamyká závora toho rámu, toho závěru. Nejpodstatnější ze všeho je ten závěrový mechanismus, který není jako u běžných AR-15 dynamický, ale je částečně uzamčený. Pokud bychom hledali něco obdobného, tak Američané tomu říkají delay blowback systém, to znamená dynamický závěr, řekněme, se zpožděním, volně přeloženo. A na jakém principu ten závěr funguje, si vysvětlíme za chvilinku, jenom si ho ukážeme, v čem je ten prvotní základní rozdíl mezi tou klasickou dynamikou. Ta běžná dynamika má v podstatě naprosto jednodílný závěr, který tvoří kus železa, který lítá pod pružinou, která je uložena v tom buffer tubu, za tím bufferem, lítá dopředu a dozadu. To znamená, dopředu to tlačí pružina, dozadu to tlačí vystřelená nábojnice. Jde v podstatě jenom o nějakou protihmotu
tomu výstřelu. Tady oproti tomu tenhle systém je mnohem sofistikovanější a nemá jednodílný závěr, ale má podobně jako u R15 v Rage 223 má závěr složený ze dvou hlavních dílů. A tím je nosič závorníku a samotný závorník. Ty mezi sebou tvoří tenhle krátký pohyb, což následně vede k pohybu této uzamykací závory. To znamená, v této části, v tomto režimu, kdy ten závěr dojede dopředu, je dotlačován ten závorník na čelo hlavně, je ze závěru vysunuta tato závora, která právě zapadá tady touto svou plochou do vybrání, které je ukryto tady v tom odražiči nábojnic. A je samozřejmě ocelové. Tím pádem, pokud mi náboj působí na čelo toho závorníku při výstřelu a chce odsunout ten závěr, tak jej odsunout nemůže, protože tato závora zapadá do toho vybrání v rámu a v podstatě uzamyká ten závěr. To znamená, ve chvíli, kdy ten náboj vytváří tlak na ten závorník, tak ta závora se mě opírá o tu uzamykací kulisu v rámu a tím dojde k takovému pohybu, kdy já tlačím na ten závorník, ta závora se opírá o tom vybrání v rámu a dojde k tomu, že se nám odsouvá ten nosič směrem dozadu v určité pružině, tak aby ta závora se sklopila a ten závěr se mohl odemknout a pokračovat dál ve vyhozování nábojnice. Ve chvíli, kdy ten závěr dojede dopředu, tak nám bere se zásobníku nový náboj, zasouvá jej do komory, jakmile se ten závorník dotkne čela hlavně, tak se zastaví, pohybuje se dopředu už pouze ten nosič, který nám právě vychýlí tu závoru, která opět zapadne do toho vybrání v tom rámu. Princip toho závěru spočívá v urychlení hmoty nosiče. To znamená, pokud by ten závěr byl čistě dynamický z jednoho kusu, tak při výstřelu mě ta nábojnice okamžitě tlačí na ten závěr a v podstatě proti ní působí váha toho závěru a síla té pružiny. Tím pádem ten závěr musí být dost těžký u té devítky a ta pružina relativně silná. Ve chvíli, kdy tam použiju tenhle systém závěru, tak a najednou to fyzikálně funguje malinko jinak, protože když si to zjednodušíme, na 1 mm pohybu toho závorníku při tom odemykání se mě musí díky tomu přepákování přes tu závoru pohnout například o 2 mm dozadu ten nosič závorníku. To znamená, on na začátku vytváří mnohem větší rychlost, jo, řekněme třeba 1:2. Pro jednoduchost. Jo, není to úplně tak. Tedy já ve chvíli, kdy se pohnu o milimetr s tím závorníkem, tak ten nosič v určité pružině se musí pohnout o 2 mm, aby odemčil tu závoru. A díky tomu já urychluju tím mechanickým zpřevodováním tu hmotu toho nosiče závorníku. Díky tomu já nepotřebuju, aby ten nosič byl tak těžký a ta pružina tak silná. Což jsou ty klíčové důvody, proč se tyto systémy používají. Já potom nemám za prvý tak těžkou zbraň, za druhý se mě v něj nehýbe tak velká hmota jako tak těžkého závěru vůči tak silné pružině. Spoustu té kinetické energie té nábojnice, která nám tlačí na ten závěr, je spotřebováno tady tím mechanickým pohybem, kdy se musí odemykat ta závora. Ten systém sám o sobě není úplně originální v principu. Asi takovým největším využivatelem tohoto principu závěru je Heckler-Koch MP5, kde to funguje technicky úplně jinak. Je tam zase dvojice válečků, která zapadá do kulisy, blablabla. Takže ten systém není sám o sobě úplně jako nově revoluční. Je dlouho používaný
A jak asi spoustu našich diváků ví, právě ta MP5 se chová při té střelbě extrémně kultivovaně a je v podstatě považována za nějaký etalon té třídy. To znamená, není to nic extrémně novátorského. Novátorské je v tom ta aplikace na ten systém AR-15 v vlastní technické řešení toho závěru. To znamená, tady ten systém není jako okopírován z nějaké zbraně, ale pochází z pera a hlavy Pavla Vosátky, který originálně zkonstruoval tento systém pro tuto zbraň. Jakým způsobem je řešena ta rozborka toho samotného závěru? Co myslíte, bude to nerozobíratelné jako některé tuzemské produkty? Ne, není tomu tak. Je to velice jednoduché, je to prakticky beznástrojové, kdy nějakým vhodným předmětem já stisknu tuto odpruženou páku v tomto zadním bodu, takto, čímž mi to vlastně povytáhne tento čep a následně můžu směrem dopředu vytáhnout z toho nosiče ten závorník s tou závorou. Tady mi zůstává ten nosič závorníku, kde je tady ten odpružený kolík, který nám potom drží ten závorník nebo tu sestavu toho závěru. Tady v zadní části ještě takové odpružené závažíčko. A zůstává nám ten samotný závorník, z kterého můžeme takhle snadno vyjmout tu závoru. A ten závorník v podstatě můžeme na něm ještě rozebrat to, že tady vysuneme v zadní části čep a vyjmeme z něj zápalník a z pruhu toho zápalníku. Jo, ta rozborka je opravdu velice jednoduchá. Podobně jednoduše se demontuje i ten drápek vytahovače, kdy asi to možná znáte z 58, se nějakým špičatým předmětem stiskne tady ta západka, která nám vlastně tam přidržuje nebo odpružuje ten vytahovač a ten vytahovač se z toho vytáhne. On je tam v podstatě zaháknutý, něco podobného jak na pistolích Glock. Opětovná zborka toho závěru, vložíme v spruhu zápalníků kolík té spruhy. Vložíme zápalník. U toho bych se ještě rád zastavil. Ten zápalník je originální pro tuto zbraň. Díky přepracované koncepci v podstatě umožnil mít odlišný tvar od běžných zápalníků a vráží 9 mm z řady AR-15. Tím se odstranili takové neduhy toho, že by ten zápalník měl tendenci praskat v těch momentech, kde běžně praskává u těch devítkových AR-ek. Takže ten zápalník je originál pro tuto zbraň. Vložíme do závorníku, zajistíme stranově tady tím čepem. Jo, je to úplně beznástrojový, nicméně ten zápalník samozřejmě nemusíme po každé výjímat na čištění té zbraně. To znamená, ta základní zborka toho závěru se stává tady z těch tří skupin. Závorník, závora, nosič závorníků. Takže do toho závorníku vložíme závoru. To je potřeba tam vložit samozřejmě správným směrem. Takto. Následně vezmeme ten závorník s tou závorou, přiložíme to k nosiči, smáčkneme vůči tomu odpruženému kolíku a nasuneme do toho nosiče. Automaticky nám to zapadne, ta odpružená západka, a ten závěr je složený. Můžeme si ukázat ten závěr v tom rámu, kdy já to teda nejsem schopen úplně nasimulovat, tak jak kdyby nám tlačila na ten závorník právě ta nábojnice. Takže jenom takhle v detailu, takhle vidíme v přední poloze v uzemčeném stavu ten závěr. Pokud stáhnu za natahovací páku, tak se mi otevírá ten nosič, zároveň zhruba o poloviční pohyb se otevírá i ten závorník. Ve chvíli, kdy jde k odemčení toho závěru, tak už jde ten nosič s tím závorníkem. Do zadní polohy vyhodí se nábojnice, dopředu bere nový náboj a
opět, teď se závorník zastavil a už se pohybuje jenom nosič, který ho zamyká závoru. U toho systému je ještě relativně důležité to, aby tam byla i malá závěrová vůle, ideálně, jako u všech zbraní, a aby ten systém byl vlastně bezvůlový. A toho je tady docíleno v podstatě tím, že ten závěr ve chvíli, kdy dojede do té své přední polohy, takhle volně, a tak nám ještě malinko vyčuhuje z toho rámu, kdy on ho potom následně dotláčí ten buffer s tou pružinou v té trubce. A dotláčí nám ho právě vůči tomu vytahovači, který se nám opírá o čelo té hlavně. A tím to malinko předpružuje ten systém. To znamená, právě když je ta zbraň složená, ten závěr je dovřený, tak je to naprosto bezvůlově uzamčeno ten závorník vůči čelu té hlavně. Nová VAR vraží 9 mm s uzamčeným závěrem. Takové shrnutí, co nám vlastně ta zbraň nabízí oproti starší verzi. Je to jednoznačně kultivovanější chování té zbraně při výstřelu. Ten cyklus je jako neskutečně měkký. Je to subjektivní vnímání toho zpětného rázu je tady jako velice malé vůči jiným ARKám v této ráži. A když to porovnám i potom s jinými zbraněmi, nejenom v koncepci AR-15, tak ten systém je výhodný díky tomu, že je čistě mechanický, tím pádem je poměrně dost jednoduchý, ve srovnání třeba se Sigsaurem MPX, které je sice plně uzamčeno a ovládáno pístem, jak jsme si ukazovali v nějakém našem starším videu. Nicméně tam ten systém je poměrně dost složitý a hlavně je náchylný na znečištění toho pístového mechanismu těma splodinama. Tady je to čistě mechanické řešení, to znamená, je to mnohem méně náročný na nějakou pravidelnou údržbu a na znečištění toho systému. Proti jiným zbraním v podobném systému, když si vezmeme třeba Heckler Koch MP5 nebo něco na podobné bázi, Stribok podobně, tak zase tenhle systém vede díky tomu, že právě je adaptovaný do té koncepce AR-15 s jejím minimálním narušením. Pořád je to inline koncepce, pořád jsou tady shodný ovládací prvky s AR-15, je tady tím pádem shodná ta ergonomie, což je prostě vždycky výhoda, že to mám jako kdyby tady v té standardizované řadě AR-15, která prostě má tu ergonomii a tu uživatelskou přívětivost obrovsky velkou. Dalším samozřejmě posunem kupředu je použití těch zásobníků typu Glock, kdy řekněme tady v posledních letech se řešilo to, že byl obrovský rozmach a boom tady těch AR-15 vraží 9 mm Luger, říkejme tomu kategorie PCC, jako pistol caliber carbine, protože pár let zpátky ta zbraň pro ní neexistovalo moc velké využití. Nebyla to ani puška, ani pistole, nebyly na to nějaký závody a tak dále. S nástupem divize PCC v IPSC závodech vznikla tady ta kategorie a najednou je možné tady tyhle zbraně v té ráži používat na závodech IPSC, které se střílejí z pistolí. Vzniklo tím pádem obrovské využití těch zbraní, tím pádem vznikl mnohem větší poptávka po těch zbraních a tím na to reagovali i ti výrobci, že začali vyrábět nové modely, nové mechanismy, systémy a tak dále a tak dále. A právě tady v tom rozmachu se ukázalo, že nejlepším řešením použití zásobníků pro tyto zbraně jsou zásobníky typu Glock. Ty zásobníky jsou extrémně spolehlivé, dobře dostupné, mají velkou životnost, co je pro mě třeba ještě hodně důležité, že se tam strašně dobře vkládají. Pokud si vezmu starou verzi VR-ka v 9, tak to vkládání toho zásobníku kolmo v té dlouhé šachtě, kde ten zásobník je v podstatě stěnama rovný, to znamená, já ho tam musím jako tlačit, musím ho tam mít dobře kolmo,
musím ho tam tlačit rovně a musím potom přemáhat jako kdyby celý ten sloupec nábojů. Je peklo proti tomuhle, kdy ten zásobník je jednak vepředu špičatej sám o sobě tím, že má jednořadý vyústění. A tím pádem se tam super dobře navádí a to zacvaknutí toho zásobníku, i když je plný, je strašně jednoduché. Jo, takže to přebíjení je prostě tady mnohem pohodlnější, intuitivnější a rychlejší. Já osobně jsem třeba ještě nadšený z toho, že tady vidím spoustu možností jako ladění té zbraně pro mě, pro závodní účely v podobách výměny různých pružin, váhy a tak dále. Ten systém se dá prostě ještě trošičku individualizovat pro nějaký specificky závodní chování, což se zvažuje i ve výrobě u VAR, kdy je možné, že se bude vyrábět jako kdyby standardní řada, zase nějaká sportovní, tak jak je to u 22-trojkových pušek, která by byla více zaměřena právě na to závodní použití. Loučíme se s vámi, pokud se vám dnešní díl věnovaný zbraním VAR 9 mm líbil, můžete si k nám na střelnici přijet z těchto zbraní zastřílet, případně si je zakoupit, budeme se na vás těšit.